Ahoj lidi, tady Lukáš a já vás vítám u další pozvánky na stream, který se bude konat 1. července od 20.00. Nevím jak dlouhý bude, to uvidíme přímo v ten den zase. Zahrajeme si hlavně Farming Simulator, uvidíme ještě nějaké možná další hry, to nevím. Ale ještě, jenom taková věc, nebudu už poštět písničky, které si napíšete do chatu. Není to z toho důvodu, že bych prostě, na to, že by se mi ty písničky nelíbily nebo něco takového. Ale je to z toho důvodu, že minule jsem za to dostal copyright strike takže se tomu příště chci vyhnout, takže asi tak. Takže dobře, ale pro dnešní video to bude všechno, pokud se vám tohle video líbilo, neváhejte dát like. Pokud se zabít informování o další mojí tvrdbě, tak dejte odběr, dole v popisku videa má to rozbrané, co všechno používám na nahrávání a tak dále. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Loučím se a ahoj!